Takže účastním se taky tady toho vašeho výběrového řízení na nějaký ty nominace, ale pivo od nového roku už ne. Takže děkuji Lucii Barešový, která mě v tomhle podpořila, a pivo ne, zkuste tohle. Poctivých 30, myslím, že je lepší jak jedno pivo. A břicho vám to udělá taky. A za sebe je to na vás. Luďku, Matoušku, Aleši Smetáku a Elišku Šupejová. Je to na vás.